Představte si, že jste ve výtahu a náhle se přetrhne nosné lano. V takové situaci se doporučuje udělat 2 zásadní kroky, které mohou zachránit vaši páteř i život. Než se k nim ale dostaneme, podívejme se na věci, kterým byste se měli striktně vyhnout. Za prvé, není možné předejít zranění tím, že vyskočíte těsně předtím, než výtah dopadne na zem, protože nevíte, v jakém okamžiku výtah narazí. Pokud byste se o to pokusili, mohli byste se vážně zranit. Za druhé si nestoupejte do podřepu ani nestůjte vzpřímeně, protože to může zvýšit riziko zlomenin kostí. A teď co byste měli udělat, abyste minimalizovali zranění? Musíte si lehnout rovně na podlahu výtahu. Tím umožníte tělu lépe absorbovat náraz a ochráníte své kosti i další životně důležité orgány. Nejdůležitější je nezapomenout na ochranu mozku, protože nejvíce úmrtí v těchto typech situací nastává právě v důsledku poranění mozku. Sleduj mě pro více takových videí.